príprava na downhill. Nemal som náhradný, mám, už som ho našiel konečne, ale zabudol som ho tam dať. A na jednej to drživo sa povedlo. A tady přejedeš do Bystřice. A se právě na tady je mezi letos takové vysoký, nás tam provedli jeden z nám jako Slovak. Bystřici tady z Prašíve vede trail totální dolů.